Ty čo hraješ? Lenže že ne, a když tak o tom mluvíš, tak jsem asi dost... Dal jsem ti jiný do sestry. Ale to tam, aby se zbyl, protože je to hnusný jako kráva. Po tom, co si řekl, tak už vůbec nemám chuť na kafe, hele. No zagram jdeme si prosím. Já jsem Rusta Vodko, já jsem safety. A já nemám nic, co je na blízko. Hej, můžete mi aspoň někdo říct, co je na blízko? Máš to napsaný. Ten outcast je na blízko. Ten čtvrtý. Bych mu nedoporučoval outcasta moc. Já taky ne. Takže si postav tyhle sty a vylepšení něco. Vůbec postav hodně. Čo, počkej, jste v první wavecě či čo? Lejde, jaký máš na to názor? Jste v první wavecě bugatý. Jo, to dáš v klidu. No. Dandalf to dá taky. Nepotřebuješ nabít, postačí tě hodně. S tím napředu, vy. S tím to dá určitě. Já chci nějaký jiný jednotky, tohle nalomil. Mamo, to nevím, jestli je dobrá strategie. Radši si... V jakým se postav si toho pavouka, vy máš to, postav si toho pavouka. Na pavouka. Tam nahoru. Drž to, dělej, postav toho pavouka. Mamo. Co? Tak ne, no. Tak to prohraješ. No nic, je to vůbec, mamo? Comebackujete možná tady. Já koukám, že Blade nespám. Tak tady s tím pikem, co jsem měl, jsem moc na výběr neměl. Mamo, to zase není, a nepostavil pavouka, postavil nějaké mily ty místo toho. Tak ty miličky to dají? No, první je kolo, ale tak pavouk je lepší, jo. Jak se to vezme, ty miličky nejsou špatný, já jsem na ně viděl, že lidi na ně hodně hrajou, hele. No, tak místo pavouka, nevím. No, viděl jsem to jako tak, že u hráčů, co hrajou i jiný módy. Zatím to dávám, tolik mi nechcí pátě. No? No, ale co si vybereš, pavouka nebo milíčka? Já bych řekl, pavouk to asi vyhraje, ne? Gandalf to dá, pohoda. Pojď, zabij to! No, to dáš. Oh my god! Což to? A oni se to kurva mění, ty. Wow. Jo no, každý kolo je jiný pick. Ej, postav to pátý. No když se upgradeuje, tak je to podle mě dobrý. Řekáš pomoct. Miko, ty to stavíš tak divně. Ne, to stavím dobře. Nastavím bojový letoun, hele. Mám luk. Ten bombardér. Ten prostě. Ty jsi nikdy nestavil letadla podle toho, že máš katapulty na skříle. Co letadla? To na mě poslal Dina. Vlkodlaku. Jo, to na mě taky poslal Dina, vykřitej. Na mě neposlal vůbec nikdo nic, ne? Jo, jak si taky. To u nás nikdo neposlal. 6 gólů. Ale od vás posílali všichni, protože já mám lučišnici i Dina. Já jsem poslal Dina, lučišnici a milý to myslím. Jenom lučišnici, nic jiného. Dobrý. A ty moje milý těch. Když tak ho zapte. To jsou lamplové ty vole. Aha, to nedáš asi. Nevadí. Fuck jo. Ale jsou nahitovaný aspoň, že? To je nějaký feed. Ale možná byste měli stavět bludišky vy dva. Bereně šu. Mám mohlo stavit bludičky. Jo. Jím to taky prošlo. Nebo tohle ti pošerové. Já jsem neprošel. Já jsem to dal v pohodě. Bude mít pít. Vy jste oba prošli. Jsem tu tam. Já bych to dal, jenomže oni toho Dina nechávali až nakonec. Mě jich moc neprošlo. Jak tě může pokořit Dino, jsi slabý. Protože stavím do lejtu. Jo, aha. Povím, dáme si o tom, až budeme zase dál, Miko, až pojedeš k Marco. Jo, jo, jasný. Yes, chieftain. My brothers, that's a given. Has begun. Oba?
No. Musíš si to stáhnout, budeš na pluse dohánět, my už jsme 20. Já tam mám 20 dačo postavu. Aha, kolikátka? Teraz jednu mám 25, jak a druhou mám... Gem. A přijď takhle, klasa, to je to, co nás zajímá. Ty Orc Variory musíš vylepšit, prosím. To by jsem si to musel pamětat. Dandalfa, prodej tu menu. Extrémně dlho. Tu menu prodej, ta se buguje. Klasu si nepamětám, sorry. Hrál jsem to hodně dávno. Tak si to pak zapni a zjistit si, co máš za klasu, jestli máš špatnou. Takhle, jestli máš tu, co zrovna potřebujeme, tak asi budeš muset znovu. Tanka... No vlastně každá klasa se hodí, je to je. Dandalfe. Já už jej nepamětám, co jsou tam za klasy. Dandalfe, Warrior, Mage, tu minu prodej. Vím, že jednu postavu jsem mal Ark. Nechcete si ji povídat někam jinam? No, bylo by to hodně hodnější, ne? Dandalfe. Tu minu pak musíš prodat, ona se tam jinak může bugnout. Fuck, já to asi nedám. Já mám možná taky nevím, co to je. Vím, že já jsem si dal bose. Jo, dám to dobrý, kecám. Tam si dal byl debil, ne? No, já mám lotko, víš. Já chci jednotku, co mám, Michal. Ne, dám to, kecám. Dobrý, úplně v pohodě. Lep. Jenže oni to bose totiž nechávali až úplně nakonec, víš, tak jsem se trochu bál. Jo, tady někdo prošel. Ale to nejsem. Já zase prošel žlutej. Ubík to sere. Tak já tohle to nehraju až tak často, bože. Já to byl velký nedostatek. Já legion. Bůh tě potrestá za tvé hříchy. Jo. Proč to nevím, že mám lebu? Prostě mi to neřekli. Jsou se to goldy aspoň, tak to je. Že máš? Že máš? Co? Že máš? Já? Nevím, co mám. Nic dobrý. A už jsem se na tyhle rozhovory relativně zvyk. Ach jo. Dora flegmatiku. Až tak jo, Blade. Až tak. Já bych taky zkusil. Nope. Ale jo. To šmak. To chce vidět, jak to Mika dá. Pohodně. A ten musí vždycky spawnit dozadu někam úplně do prdele. To já měl kliku, mě se spawnou hned dopředu. Kdo posílá ty miličky, bro. Naštěstí je to range, takže zdechne, protože musí být dopředu. Ale ty máš věcičku, která jim dává... To má na sobě. A ty healeři to potahaj. Ty ilkostřelci. Hele, že bych to možná dal? No konečně. To dal? A prodal si tu minu, jak jsem ti řekl? Teď zabije půlku, skoro. A jenom, že se nám to možná bugne, jo, kvůli tý mině, takže až budeš moc, tak ji prosím tě prodej. Jsme to dali? Ono tady už to je možná fixlý, uvidíme, no. Na 10. kolem ji musíš prodat. Ne, prodej, já to nechci restartovat. No, mě se taky právě nechci. Teď to nechci riskovat, když mám takový objektiv. Ten income je vlastně k čemu? Ty dává prachy. Dobrý, mimili, ty je to držej. Zapte toho bose už, no konečně.
Tady co to bylo pro mě to plážu. Zase jsem říkal, že si ho nedám, ale já jsem se ho dal nakonec. A dalo mi to. Se dá dobře. Jo no. Jo, tak co, vyndá to ještě Yggdrasil. Teda moc mi to nezbylo, ale. Ale no, já ti prostě. User joined your channel. Hej, já si toho pavouka nebudu kupovat, Pong? Protože ten upgrade stojí 400 něco. To prošlo. Komu to zase prošlo? Já. Nandal se z toho dostane ještě. Já už mám 9-7 do Lumber. Tři jedno. Nás, no. Po kolika získáváš vůd? Těch lodek tam. Ale nebo ne, nejdu na ty 97 se stračí než nechám. Já se bojím, že to asi nepotáhám o tom. To je dobře, neboj. Co se říká, kdo se bojí nesmí do lesa. Jo, no. Takže tě tam uvidím. Nebojme se vlka nic. Jo, no, ještě tam potkáš vlka. To bych tě nechtěl. Podívej se na něj, ty vole, co to zase jde. Kde jsi tohle viděl? To kdo, já? Nevím. Jediný, kdo od nás posílám, jsem já, no to je výborný. Kolik máš inkam? Já 82 a 96 lumber. Magor, jsi musel brutálně napídit. A jedu každý kolo, každý kolo musel. To je taky tím, man. A dávám to půjč. Jako to se vyplatili. Teď jsem dostal pívíčka, výborně. Ty bar, co mě ani nalazil. Podnu celkem do toho. Víči, já jsem si nedal bose. Medvídka zabili parchanti. Co, tady to zase projde? Ha? Neprojde. Wow. Já vám to bude dávat, lejtu. Pevejčka. Postavíme. Porci jasně vstavu. Možná trošku přehnal. Tak. Tečka. Jdu hned ze školy. Si upgrade, no proto mě asi. Omg, mamru. Ho? Dandalfe, už jsem ti řekl, jsem ti řekl, Dandalfe, co mám základem v téhle hře. Symetrie. To by nějaký tanky, jo. Když se podívám k tobě, tak... Sorry. Tak vidíš velký rozdíl. Ne, v pohodě si dělám srandu. Jako, ano, ty máš sice... A viděl jsi u mě? Ale já mám TVčka, který dávají... Tam mi to jenom kazí ty kapitáni. A vejíkáčka. Jeden critical hit rovná se možná starost. Ne, no, oni mají kryty jako... Ne, to vlastně nefokusují, jde to projde určitě. A už no, to vidím, jak mi to projde. Na jednu stranu můžeš být spokojený, protože u mě ho taky nefokusují hejdlové moc. Ale skape. Dobrý. Jo, já vymlátím všechny jednotky a pak pokusnu bosse. Ale měl bych to dát, jo, už to fokusuji, už to dají, zabiju ho, výborný dám to. Kde se vylepšuje farma? To kde se vylepšuje? Farma, abych měl víc potky. V tom townu. V městečku, upgrade town. Ale... Hlavně pak si dělej i bludičky v lejtu, jo? Víte, jaký mám lumber, už 9-8. Už to dávám. 2-3, ano. Už to dávám. To zase nedal. Put! Go pop! Ale jim to zdečujte, aspoň se mi natěší lumber, já mám největší. 9 za 7. Už mám už jedu na 9-8. Goldy, moje goldy. Já chci taky tu Skary. Oni, vy jste to... Který? Jo, Dandalf to nedal, aha. Dobrý Tuskarové tam. Já nemám Tuskary, já stračím. Ale ticho s Tuskarama. Mám co dva tanky, aspoň si tě postavím. Build more farms. No one
Ne, to je tady. Nebo ne, ty nemůžu dostat. Co jste rozmyslel? Ještě se prostě brota, ještě se prostě blíž. Lika má jeden bug. Jeden, jeden, jednu, no jak bych to řekl. Jednu jednotku, co buguje. Co? Na postavení minulo. Na postavení, myslím. A na jako postavení. První to je. A nepostavil jsem ho. No, právě. No. Mám Luita má taky už teda měl. Taky pí. To je bože. No, Dandalfe, prosím tě, vidíš tam vzadu tu minu. A ty jsi spálnou hodně opřed. Nezapomení prodat, jinak skončíme v desátém kolo. Jo, prodej už konečně. Protože ona se tam jinak to sekne prostě. Ta mina se hýbe, nebo prostě je na místě. No právě, že ta mina se nehýbe. To je právě ten problém, že ta mina stojí na místě. Ale když ji potom vylepší, tak má sice větší dosah, ale to trochu nedal. Je trošku hodně těch lidí. A to vlastně nedal. No, ale když přežije, tak je to v prdelu. Málo TVček a nevylepšený tým. No tak já to nedal. GG. Ne, dobré. Trochu mi prošlo. No pár. A nebo to možná ještě dám. Oba dva, ne? Mám Luka, ne, tak kecal jsem, já to ještě dám. Já to ještě dám. Už mám nějak 9-9, Lambrio. Hele. To je to desítka. Aspoň to nebudu sám. Mám spoustu protonů a mám ty nightmarky, nebo jak to jsou, takové ty malé duchy. Right. Jo, asi, nevím. Jo, tohle ty. Máš nějaký vylepšení? A merkuriálky? Ne, ale budu. A že jenom se blíží devátý kolo, víš? Jo, no, ještě mám čas. No, tak když mám za jedno kolo, drahý, za jedno kolo tisícovku skoro, tak to dám. Ono uvidíš, jak je to drahý. Já vím, že to je drahý, ale tak dám to. Už je mám 4 vylepšení. No, bys teoreticky to mohl dát. No, už mám 4 vylepšení, v pohodě. A Goši, já už neposílat, jo? Ještě můžete, ale... Zatat, no, co hele, já radši říkám dřív, Miko. Jo. Tak jo. Ještě tam máš ode mě 5 katapultů a 1 hodina. To je milé. Druhý hodina. Já potřebuju fit. Jo. Ty draci. Kurva, já mu chybu. Já jsem ušel. Spolnul si dopředu, takže to celé dobře. Ne, u těch to nevadí, tyhle jsou slabý. Je na tohle, když něco máš, tak jsi... Ten to pomalu zhebá. Já si tím Niko hledá jí chlep, ale ti zabíme. Bum. Tak, o, tanky docela dobrý. Panky, jedeš panky. Já jsem mi vyplatil. Nice. Pestý se do PD. Jo, ty už máš mercenárky. Co? Kdo má mercenárky? Víš, jak se hrajou mercenárky? Jo, Dandalfe, a tady ty dvě ti netěží, jo? Je tam. Ušel na merc, jo. Dandalfe. Kam jde? No. Víš, že ti byl ten builder ti dá s těma jednotkama. No, pošle je tam, Bobě. Pošli ten builder do středu. Já s ním mám. A ne. To je jednotek jako kráva. Vy máte oba dva tuskary, jak si taky. Mm-hmm. Má to někdo, ne? Ne. Ne. Pak jo. More lumber is required. With it. Do you want build more farms? Build more farms. Já se fakt bojím, že to nedám tady toho levu. No? Upgrade complete. Upgrade v pořádku. Bůh tě odpustí tvé hříchy. Jsem rád. Hlavně nezapomeňte někdo poslat, jo? Aha, Kubík už poslal 2 katapulty. To debil. To nemá posílat.
Jenže já jsem blbej, víš, já nechápu pravidla hry. To řekne neposílat, tak se neposílám. Pošleš mu tam... pošleš mu tam vlku. Máte dohromady asi tak milion tusků. Vlku, pošlu mu tam dva katapulty taky. No jeden bude ke mně určitě. Já mám jenom na jednoho. Tak já pošlu druhej. No to je, zabil se! No boss. Hát, ke mně nešel ani jeden. Kapu. Nedám ani jednoho. Ej, pátej. Lejda koukej, jak u mě to vizí. Já to nedám. To je hrozně hrozně. Já to nedám. Jak si? Blbej fokus. Ty tam máš legy. Blbej fokus. Lejde. No. Bylo rychlý. Co teda? Hele, ten katapult jste tu teda... Ach jo, já jsem to posral, já to mám, nedám. Mám lu zabil skoro všechny akorát. Ale on ještě zabije. Ještě zabil jednoho. 4, to je 6. Ještě jednoho možná. Ty mercenárky si stav u toho, hele. U těch ostatních jednotek. Myslím, že jsme skončili. Jo. Jo. Protože... Takže můžu jet dřevo. A já to nedal, vidíš. Já Guardiana nechci. To měl blbý fokus. Že se chvástal tím, jaký má income. Vemte si ho někdo. Hele, ber ho ty. Hlavně healu, jo. Nebojte, já už to mám nachystaný. Prde, to je spalování zrovna, to je docela blbý. Healujte někdo, sakra. Healuj ty? Hm. To byla reklata. Hoši, tady funguje dobrá domluva. A teď musí healovat ten... Konec, no. Ach jo. More skills, higher fight, jo, okej. Okay. Ještě nepřišli tuskaři, no, to bylo blbý. Dan Delfe, kolik máš skóre? A docela to dával nahoru na tu žebu v minusu. Minus 129. A... Tak když je to prochází. Gido. Vypnou úplně, nebo jenom kvůli